Strana 32, cvičení 5. Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohu. No, vidím tady náčrtky tří koupališť, jejich rozměry, úloha A. Které koupaliště má největší a které nejmenší obvod bazénu, které koupaliště má největší a které nejmenší plochu bazénu. Tak, fajn. Takže to vypočítáme a uděláme si takovou tabulku. Máme tady koupaliště v Karlově, koupaliště v Jirkově a koupaliště v Polné. A za A máme nejdříve počítat obvod. Tak, takže já si udělám takhle čáru, takhle, takhle dodělám linky a teď tam budu. Porovnána ty obvody. Tak, tady vidím obvod, ale bude to ve čtverci. Takže obvod čtverce rovná se 4x1 strana, 4 a, Tady to je, to jsou obdelníky, takže to je obvod rovná se 2x součet sousedních stran. A já to budu počítat z paměti. Tak, čili tady dosadím 4x24x28. 80 metrů v karlově obvod. Tak součet sousedních stran 38 krát x 2, dvakrát, x 30, 60, 2 x 8, 16 76. 60 plus 16 76 metrů. Tak a tady součet 35, 2x 70 metrů. No a teďka největší nejmenší. Takže první, druhý, třetí. Podívám se, jestli jsem nebyl moc rychle, a neudělal jsem chybu. Takže největší obvod má v Karlově koupaliště a nejmenší v Polný. Je to tak? Karlov, ano, největší, nejmenší Polný, 80, 70. Fajn, tak to šlo. Takže teďka plochu. Plochu, tak tady si připomenu vzoreček. Takže to je když vynásobím sousední strany, ale u to byl čtverec a u obdélníka také vynásobím sousední strany, ale u obdélníka ty sousední strany jsou různě dlouhé. Takže tady to je 20x 20, 2x 20, 2, x 2 je 4, dvě nuly k tomu 400 metrů. Čtverečných 30x8, 3x8, 24, 0, k tomu 240, metru čtverečných 10x25, 250. No, šlo to i v hlavě. Tak, a teď to dáme. Největší, potom a nejmenší. Takže největší plochu Karlov a nejmenší plochu Jirkov. Kontrola. Karlov největší, nejmenší Jirkov. Výborně. No, takže když už se trošku znají ty vzorečky a trošku jsme propočítaní, tak to můžeme počítat i v hlavě.